Dobré ráno. Tak jestli vás potěším Božím slovem, to nevím, protože je to Boží slovo docela, myslím, na každého z nás ušité, protože budeme mluvit o fenoménu úcty. A já především chci vyjádřit svou vděčnost Bohu za to, že je tady uprostřed nás, protože on je ten důležitý, on je ten, kvůli kterému jsme přišli a kdo způsobuje, že můžeme mít spolu takové vztahy, jako máme a že můžeme se nést k tomu, aby ty naše vztahy byly ještě kvalitnější, protože pravdou je, že máme jednoho Otce v nebesích a že si to neuvědomujeme možná až dostatečně, protože to je pravdivé. To jeho otcovství je úžasné a věčné. A tak chci říct, že pojem úcta jakoby se nejen ze slovníku, ale i z mysli naší současné západní civilizace téměř vytratil. Často se setkáváme s postoji typu toho beru a toho neberu. A to nemluvím o mnohem vulgárněji formulovaných hodnocení druhých lidí, která, když je zhrneme, jednoznačně říkají, já sám jsem tím, kdo rozhodne, koho si mám vážit. Nebo naopak, kdo si podle mého mínění zaslouží, abych jim pohrdal. To je mým výsadním a nezadatelným právem, do toho mi nikdo nebude mluvit. Zdůrazňuji to záměrně, svědomím, že právě takto pokřivený postoj je v určité míře hluboce zakořeněn vnitru každého z nás. Jen si to pravděpodobně mnohdy neuvědomujeme. Podobně je tomu tak i s devalvací dalších biblických hodnot. Tak jsme toho svědky všude okolo sebe. Co se týká světa, v němž žijeme, s tím samozřejmě nic nenaděláme. Jestliže lidé odmítají byť i pouze brát na vědomí svého stvořitele, je pochopitelné, že se necítí být vázáni ani jeho autoritou, a tedy ani závazností toho, co člověku Bůh v Biblii jasně zjevuje. Jako základní hodnoty, ze kterých jsou odvozeny normy vztahu s ním samým a pak i mezi námi lidmi navzájem. Pokud však o sobě tvrdíme, že jsme Kristovi a být jimi, to znamená být jeho následovníky, pak je to všem napováženou, protože už když se z mrtvých vstalý Ježíš setkal se svými učedníky v Galileji, řekl jim novou, pro je velmi zásadní skutečnost. Čteme o tom. Matouš 28:18. Ježíš přistoupil a promluvil k ním. Byla mi dána veškerá pravomoc na nebi i na zemi. Dává zde svým učedníkům zcela jednoznačně a nepokrytě najevo, že už není pouhý rabí, tedy jejich mistr, učitel, ale pán a král nade vším, který podléhá pouze svému Otci v nebesích. A že tedy všechno to,
o čem je vyučoval, je v plné návaznosti a v souladu s tím, co bylo dáno Izraeli v Mojžíšových knihách. On sám se dokonce nepokrytě s celým písmem stotožňuje. Takže v této své autoritě pověřil učedníky, aby jako jeho apoštolové zde na zemi v moci Ducha Svatého, kde se dočasně roztahuje Satan, budovali Boží církev jako viditelné království, v němž on sám, vítěz nad hříchem a nad smrtí, bude královat mezi těmi, kteří mu budou celým srdcem poddáni. A to nejenom v Izraeli. Jeho církev bude světu zjevná tím, že v ní bude platit Boží řád podle písma. Aby se mohl jeho skvělý záměr uskutečnit, byl nám všem, kteří jsme součástí dnešní církve, dán do srdce závdavek jeho ducha. Tak jsme se stali nejenom poddanými jeho království, ale skutečnými občany, kteří mají svůj věčný domov v nebi. A kteří jsou ve svém králi dokonce navzájem a pravdivě, jak jsme si před chvílí připomněli, sourozenci. A taky my dnes máme tu společnou výsadu, že můžeme uctívat jednoho milujícího Otce v nebi. Je to výsada. Jsem si vědom, že vám zde neříkám nic nového, avšak vůbec nejde o to, co všechno o Kristu víme a jak zasvěceně o Bibli dovedeme mluvit, ale o to, jak Boží pravdy ukládáme jako drahocenné poklady do svého srdce. Protože jinak je my sami ve svém vlastním životě nikdy nebudeme schopni uplatňovat a žít. Vždyť, jak jsme si už připomněli, podle Božího záměru má svět okolo nás poznat především na našich vztazích, a tedy i na respektu mezi námi, že jsme Kristovi. Nehledě k tomu, že to bude podstatné i pro nás samé, vždy jde současně o celou naši věčnost. Právě pro tyto důvody se dnes zabýváme fenoménem úcty. Nejprve si tedy řekněme, že úcta neboli respekt je tím nejdůležitějším stavebním kamenem pro budování jakéhokoliv dobrého vztahu. Úctu si také můžeme jednoduše definovat. Je to postoj srdce. Naše postoje sice mohou být lidským očím skryté, přesto však je úcta měřitelná. Úcta je tak velká nebo malá, jakou cenu, hodnotu a důležitost nebo váhu pro nás dotyčný člověk má. Prakticky vyjádřeno, co jsme pro něj ochotní obětovat, anebo čeho se vzdát. Takže opravdová úcta nás bude vždycky něco stát. A především mám na mysli úctu k Bohu. To nás vlastně mělo stát všechno. Celý náš život, celé naše srdce. Jak to s mírou naší úcty vůči někomu jinému je, to pozná i prostoduchý a nezasvěcený člověk. Podle naší řeči, někdy i z výrazu naší tváře, ale hlavně ze způsobu našeho jednání s ním,
Zvláště, když si to vše může dát do souvislosti s tím, jak o něm hovoříme nebo jak jednáme, když není přítomen. To vše, co jsme si až dosud řekli, si můžeme zasadit do vztahu člověka vůči Bohu samému. A měli bychom. Úcta k němu je v Biblii většinou nazývána bázní Hospodinovou. Všichni dobře víme, co se stalo v Edenu. Když Eva zatoužila potom, aby měla víc, než jim Hospodin ve své velkorysé štědrosti v dokonalosti ráje daroval. Přála si okusit být jako Bůh a moci sama rozhodovat, co je dobré a zlé. Následky tohoto hříchu Adama a Evy na sobě žel neseme bolestně až dodnes. Právě proto je bázeň Hospodinova tím nejpodstatnějším, co ve svém srdci a ve svém mysli potřebujeme cílevědomě pěstovat a chránit. Nenadarmo nalezneme v písmu mnoho míst, které nás povzbuzují k tomu, abychom měli Boha ve svrchované úctě. Je to také i prvním příkazem, který byl vyryt na deskách zákona, který pak několikrát potvrzuje sám Pán Ježíš spolu s druhým přikázáním, které následuje v závěsu za ním. Tím je náš vztah k bližním. My si teď z více míst o boží bázni připomeneme alespoň 2 z nich. Nejprve ze Žalmu 86, verš 11 a přidáme přísloví 14, verš 26. Já bych vás teď rád požádal, abychom projevili úcty vůči Božímu slovu a povstali ke čtení těchto 2 veršů. Ne proto, že by byly výjimečné, ale symbolicky za všechna místa Božího slova, které citujeme. Žalm 86:11. Vyuč mě, Hospodine, cestě své, abych chodil v pravdě tvé. Ustav srdce mé v bázni jména tvého. Přísloví 14:26. V úctě k Hospodinu je jistota pevná, jeho děti v něm najdou bezpečí. Děkuji vám, posaďte se. Zde si především povšimněme, že boží bázní, tedy úctě k Bohu, kterou spolu s prvním člověkem v podstatě ztratilo následně i celé lidské pokolení, se člověk po svém obrácení potřebuje učit. Není nám vrozena, jen přítomnost Ducha Svatého nás uschopňuje, abychom je v sobě cílevědomě budovali. A pouze v ní, jak nám zde bylo připomenuto, je skutečné bezpečí. Jen v ní jsme totiž účinně skryti před záludnými útoky toho zlého. Je třeba podtrhnout, že právě naše úcta k Bohu je určujícím faktorem také pro náš vztah mezi sebou samými. To nelze oddělit. A k lidem vůbec. Víme ovšem, že i mezi lidmi ve světě, kteří Boha neznají, můžeme někdy nalézt příkladné vztahy. Takových lidí je třeba si velmi vážit. Ačkoliv je nám jich líto, protože jim to samo o sobě
ke spasení nemůže postačit. Ovšem v Božím království by jednání s úctou, samozřejmě společně s respektem k Božímu řádu, mělo být normou. A o to, jak věřím, přece společně chceme a budeme usilovat. Amen. K definici úcty je třeba ještě připojit, že jejím opakem je pohrdání a že i pouhá lhostejnost je ve skutečnosti nedostatkem úcty, což si možná často vůbec neuvědomujeme. V souvislosti s tím, jak lidé ztratili víru i v samotnou existenci Boha, ztrácí v jejich očích na ceně i sám lidský život. Tato degradace se pochopitelně zřetelně odráží také na úctě ve všech mezilidských vztazích. Politické dění, právo a spravedlnost nevyjímaje. To je současný stav dnešní civilizace, který je nám všem více či méně znám. My si to zde znovu připomínáme, protože tyto tlaky, ať chceme nebo nechceme, neúprosně působí i na nás, kteří jsme součástí Kristovy církve. To je také pádný důvod pro to, že se fenoménem úcty tak zevrubně zabýváme. Budeme si tedy nyní počínat zcela prakticky. Půjdeme více do Bible, abychom si ukázali na spojitost našeho vztahu s Bohem s respektem k lidem v naší blízkosti. Souhrnně tyto požadavky písma nazýváme řádem pro Boží lid. Sami na sobě si v nich budeme moci ověřit, jak k nám budou promlouvat. Stará přirozenost v každém z nás je totiž velmi citlivá na to, co se dotýká její v uvozovkách suverenity. Jste připraveni? Začneme tedy v rodině. Jsme-li otcové a manželé, pak je naším úkolem především být dětem dobrým příkladem. V praktické zbožnosti a v našem láskyplném vztahu ke svým manželkám, kterým máme také poskytovat ochranu a jsme jim povinováni úctou. Své děti jsme povoláni povzbuzovat podstatně víc, než je kárat a napomínat, ale důsledně a cílevědomě je přitom vychovávat ke zdravé ukázněnosti. Odkaz Efeským 5:25. Muži, milujte své ženy, tak jako Kristus miloval církev. On vydal sám sebe za ně. A Efeským 6:4. Otcové, nedrážděte své děti k hněvu, ale vychovávejte je v Pánově kázni a napomenutí. Jste-li matky a manželky, pak pro vás platí totéž, tedy být dětem příkladem. A proto také i prokazovat svým manželům úctu, tak jak k tomu Boží slovo nabádá. A samozřejmě také své manžely jako otce v důsledné výchově dětí doplňovat. Efeským 5:21. Z úcty ke Kristu se poddávejte jedni druhým. Manželky, poddávejte se svým mužům jako Pánu. Muž je hlavou ženy, jako je Kristus hlavou církve, která je jeho tělem a on je jejím zachráncem. Jste-li dětmi, a zde podotýkám, jakéhokoliv věku, pak se ve svém vlastním zájmu chovejte ke svým rodičům úctivě.
Jinak se vám zcela jistě dobře nepovede ani ve všem ostatním v životě. Tak to důrazně potvrzuje epištola Efeským. Tady je přímo řečeno, že zde na zemi se takovým dětem nepovede dobře. Odkaz Efeským 6, 2 a 3. verš. Cti svého otce i matku. To je první přikázání se zaslíbením, aby se ti vedlo dobře a abys žil dlouho na zemi. Patříte-li k těm mladým nebo mladším, a to zejména pokud se cítíte schopni či úspěšní, pak si dejte poradit. A nepřehlížejte ty věkem starší a zejména staré lidi. Nýbrž se k ním chovejte s náležitou úctou. Bůh říká, že tím budete prokazovat úctu jemu samému. 3. Mojžíšova 19:32. Před šedinami povstaň, starci prokaž čest a měj v úctě svého Boha. Já jsem Hospodin. A jste-li v podřízeném postavení, ať už v zaměstnání nebo kdekoliv jinde, pak pro vás platí i v této převrácené době to, co říká Boží slovo v Efeským 6, 5. až 7. verš. Služebníci, poslouchejte své pozemské pány s posvátnou úctou, s upřímným srdcem, jako Krista. Neslužte na oko jako ti, kdo se chtějí zalíbit lidem, ale jako Kristovi služebníci konejte Boží vůli celou duší. Služte s ochotnou myslí jako Pánu a ne lidem. To jsou všechno velice silná slova. Pokud jste naopak jako vedoucí či nadřízení, nebuďte ke svým podřízeným nadmíru přísní, ale spravedliví, uznalí k jejich potřebám. Koloským 4:1. Páni, chovejte se ke služebníkům spravedlivě a slušně. Pamatujte, že i vy máte Pána v nebi. My všichni, jak jsme, tak tady jsme, pak i občané. Jak je to s námi v této oblasti našeho života? Nejinak. Posuďte sami. Římanům 13, 1. a 2. verš. Každý, ať se podřizuje vládnoucí moci. Veškerá moc je totiž od Boha. Takže současné vlády jsou zřízeny od Boha. Kdo odmítá vládu, bouří se tedy proti božímu zřízení a vzbouřence čeká jistý trest. Předpokládám, že v této oblasti budou mít mnozí z vás, velmi mnozí z vás, vážné otazníky nebo přímo zápasy. Podělím se proto s vámi s jednou situací ještě z doby komunistické totality. Stalo se, že u nás doma a ještě i v několika dalších domácnostech našich sourozenců z tehdy státem nepovolené letniční církve, nynější ACčko,
udělala státní tajná bezpečnost domovní prohlídku. Pak mě vzali i do ateliéru, kde jsem pracoval, tam totéž. Poté mě vzali do věznice k výslechu. Když mě pozdě večer nakonec propouštěli, chtěli po mně, abych slíbil, že už se nebudeme dál scházet. Odpověděl jsem jim velice zdvořile, že je respektuji, ale že to je věc, kterou jim slíbit nemohu, protože nám náš Pán Ježíš přikázal, abychom se k modlitbám a k Božímu slovu scházeli. Takže mi nemohou mít za zlé, že on je pro mě vyšší autoritou, než je ta světská. Přesto mě tehdy domů pustili, ale 3 bratry z vedení, nebo kteří nás tehdy vedli, si ve vězení ponechali. My však jsme se tehdy scházet nepřestali, jen jsme se rozdělili na 2 části. Převzal jsem za jednu z nich, která se pak scházela u nás doma, odpovědnost, protože prostě nebyl nikdo jiný. Tehdy jsme měli 2 malé děti. Davídka, který měl 3,5 roku, a Petruško, která měla 0,5 roku. My s Ivankou jsme prostě nemohli jednat jinak. Ta podstata, jak jste jistě pochopili, byla v tom, že nám světská autorita dala příkaz, který byl v přímém rozporu s příkazem našeho nebeského krále. Nešlo tedy jen o vážné pokroucení pojetí samotného práva a spravedlnost, které se nám někdy zdá jako důvod, proč jimi můžeme pohrdat. Varujme se toho. A jak je to v církvi? Zde začněme od těch z nás, kdo mají odpovědnost a vedou vás, tedy od pastora a starších. Pro ně patří především to, co pro rodiče, totiž být příkladem. Nečekejte však, že kdokoliv z nás, tak jako je to u rodičů, bude jednat bez chyb. A že tedy naše rozhodování bude vždy bezchybné. Máte však právo očekávat, že budeme našemu Pánu oddáni naprosto bezvýhradně. A že vám tuto svoji oddanost kdykoliv potvrdíme. První Petrova 5, 1 až 3. Starší mezi vámi prosím jako váš spolustarší, svědek Kristových utrpení a účastník slávy, která bude zjevena, paste Boží stádo, které je u vás, a bděte nad ním, ne z povinnosti, ale dobrovolně, jak se to Bohu líbí, ne kvůli prospěchu, ale nezištně. Nepanujte nad svěřeným stádem, ale jděte mu příkladem. Až jsme-li členové sboru, tedy součástí rodiny Božích dětí v Kristově církvi, počínaje od těch nejmenších až po nejstarší, pak bychom se měli chovat obdobně jako v rodině. Vždyť jestliže jsme povinni už jako občané respektovat světské autority,
tím ochotněji a dokonce s vděčností bychom se měli podřizovat těm, kdo jsou nám předloženi v Kristově církvi. Židům 13, 17. verš. Poslouchejte ty, kteří vás vedou, a buďte poddajní. Bdí totiž nad vašimi životy jako ti, kdo budou muset složit účty. Ať to mohou dělat s radostí a ne s naříkáním. To by vám přece nebylo prospěšné. 1. Tesalonicenským 5, 12, 13. Žádáme vás, bratři, abyste uznávali ty, kteří mezi vámi namáhavě pracují. Jsou vašimi představenými v Pánu a napomínají vás. Převelice se jich v lásce važte pro jejich práci. Žijte mezi sebou pokojně. Co říci závěrem tohoto obsažného pojednání? Snad jen to, že klíčem k biblické úctě je pokora. Pokora. Stojíme o ní celým srdcem. Chceme-li, aby na nás náš milující Otec v nebi zhlížel s radostí a zahrnoval nás svojí milostí, cvičme se v pokoře. Ona nespadne na nás z nebe. Uchrání nás od mnoha zbytečných těžkostí a bolestných okolností našeho života. Je jistě lépe čelit pod boží ochranou pouze ďábelské útočnosti a úskočnosti, než mít proti sobě všemohoucího Boha. S tím jistě souhlasíte. Proto nás předtím písmo tak vážně a opakovaně varuje. Poslouchejme dobře. 1. Petrova 5:5. Vy mladší se podřizujte starším a všichni se oblékněte pokorou vůči sobě navzájem. Vždyť Bůh se staví proti pyšným, pokorné ale zahrne milosti. Zahrne milosti. Haleluja. To je zaslíbení. Amen. Dovolte mi, abych se za vás pomodlil a když se modlívám, tak se modlím samozřejmě i za sebe, protože jsem jeden z vás. A to, co přeji vám, přeji i sobě. Drahý Otče v nebesích, děkujeme ti za tvé slovo. Děkujeme ti, že je to meč na obě strany ostrý. Děkujeme ti, že jsi k nám velice otevřený. Často, Pane, velmi se nás tvé slovo dotýká a není to pro nás snadné je slyšet a vkládat je do svých životů, ale jiná cesta pro požehnání, než tvoje rady, tvoje doporučení a tvé varování. Jiná cesta není a Duch Svatý nám to jistě potvrzuje. A tak tě prosím za každého z nás, jak jsme tady, a samozřejmě, Pane, i za sebe. Toužím, abych obstál.
I v té úctě, i v té pokoře, Pane. Toužím potom a ty to víš a znáš mé modlitby. A já tě prosím za tyto tvé drahocenné bratry a syny a dcery, mé bratry a mé sestry. Prosím, žehnej jim, otvírej jim srdce a uši. A buď k nám všem trpělivý a buď k nám všem milostivý. A děkujeme ti, že jsi tady s námi a že s námi budeš vždycky. Až do skonání světa. Amen.